LED stolní lampička IMAX VEN je nadčasovým osvětlením vašeho stolu se zajímavým designem i funkčností. Lampička je vybavená flexibilním ramenem, které umožňuje nastavení požadovaného úhlu lampy a dále dotykovým nočním stmívačem s proměnlivou barevnou škálou světla s 256 barvami. Pomocí stisknuté barvy na barevném pruhu si tak zvolíte požadovanou barvu nočního stmívače. LED stolní lampička IMAX VEN využívá k osvětlení 34 LED světel s možností volby 3 úrovní jasu na dotykovém panelu, díky čemuž si můžete nastavit právě tu svou intenzitu osvětlení. Pomocí stisknutí dotykového tlačítka na barevném pruhu aktivujete automatickou změnu barvy světla nočního snímače. Tuto část lampičky tak můžete využít místo klasických dětských lamp. Vaše dítě už nebude mít nikdy strach usnout. Barva světla nočního stmívače vytvoří klidnou a romantickou atmosféru pro odpočinek a spaní. LED stolní lampička IMAX VEN s dotykovým barevným stmívačem má příkon 5 W a i díky tomu je její životnost až 35 000 hodin. Jistě velmi oceníte úsporu energie až 80%, ochranu proti oslnění a zmírnění únavy očí. LED lampička je eco-friendly, bez rtuti, žádné záření, materiál s nízkým obsahem uhlíku. Součástí příslušenství je USB kabel a nabíjecí adaptér. Dotykový barevný stmívač, 3 úrovně jasu, životnost až 35 000 hodin. Moderní a nadčasové osvětlení s lampičkou IMAX VEN, to je OK.